Takže čusy, vítám vás u Dalševra, jak na Gorovo kanále, tak na mém kanále, a dneska to bude survival tady s Gorem, nebo se mnou na Jo. Gorovo kanále. A teď už nechám mluvit Gora, protože já už jsem svoje řekl. Je to ta série, kterou jsme založili se Zekirem, a je to série, že jsme se rozhodli, že si založíme survival na Large Biomes. Tak jo, no takže... Vy, co jste na mým kanále, tu sérii určitě znáte, Dominik, tak mu pošlu link, který potom už dát odkaz na tu sérii, aby se mohl jeho fanoušci podívat, co jsme tady vlastně jsme prožili na tom světě. Jsme od spawnu nějakých asi 12 000 bloků, takže... No, třeba toho se musím vyprodlužovat, před chvilkou jsme otočili ten parku, vidíte, že už máme skiny, server už by měl je taky v pohodě, takže já si pouštím stopky, dneska máme pořád středu, 15. srpna, teďka je půl 11. dopoledne, tak stopky běží a... No, asi můžeme jít na to, ne? Takže... Jo, já si jenom zapnu nějak zvuky na 60, hudbu dám na 100, to není problém. Tady vidíte, tak. Že jinak teda pokud se jsem pokaží, máte dobrou vydat zase Dominiku v pohled, už by mi to mělo točit v kuse. Jo, teď už jo. Takže... Tam ten parkour musím pospojovat, no. Takže tady vidíte, že... No. Od svatého první jsem si tady spočítal souřadnice na nether portály potom, kam budeme chtít udělat nether metro. Tady vidíte ty biomy, Megataiga, Pou Stronghold, Savana, Vesa, Spikes, Witch Forest a Roofed Forest. Tak to já tady. Jsem tady. Jo, takže tady se nám tak peče ještě nějaký šutry, takže... No, máme ta nether portál, tady se jdou do našeho budoucího baráčku a já jsem měl takový nápad. Že... Jasně, no to jsou tady ty cedulky. Tak asi začneme tím nejlehčím, a to bych začal tady tím pokojem, knihovnou a design místnosti. Jo, počkej, ale jenom ještě, když se vrátím tady nahoru, tak jsem měl takový nápad, že... Tady nahoře, tady to je vidět, jak to je i zarovnaný, jak jsem tady zarovnával, že tady by mohla být taková, nevím, nějaká provizorní budka nebo nějaký malý baráček, ve kterým by tady to bylo schovaný, aby tady nemohli dát, když tak dolů příšery, až za to neobtížno, co ty na to? Že jsme to teď tak postavili dneska jako nějaký malý baráček. Tak jo, a já si teda ještě vemu nějaký materiál, protože to nechci stavit jenom ze stonebricku. OK, a z čeho to tam? Máš už nějaký nápad? Napadlo ti něco? Z normálního dřeva. OK. Jako předělaného. Tady jsou šutry, tak? Tady jsou taky šutry. A tady jsou taky dřeva, takže já si tak vezmu taky dřeva. Já ti to zkusím ukázat. Tady tak bych udělal normálně plus minus tady takhle základy. OK. A vlastně sloupy a takový, no prostě tu ty. Jasně, ten jeden první řádek. Ten první řádek by byl ze stonebricku a ten ještě nad tím, a jinak by to bylo ze dřeva. Co ty na to říkáš? OK. A s oken teda, no. Jo, takže písek. Písek budeme muset najít nejdřív pouš nějakou. Takže já si tak ještě tady vezmu nějaký stonebricky. Tak. Musím si teda udělat stonebricky, takže tady máme dost přepálenýho šutru, takže to je dělat v pohodě s těma stonebrickama. Chceš tak taky nějaký vzít? Kouknu, nemusíš, jak mám zatím dost. Pát, proč je nemůžu udělat? Vždycky se takhle dělali stonebricky, co to zase je? Nic, tak takhle, šup, jasně. Tak, to by už je mám. Asi mám zase nějaký co? Book. Raz, dva, tři... Kolik to chceš mít vysoký? Raz, dva, tři... Tři, stačí. Dobře. Si myslím. Tři, takže tady tak takhle to obložíme dřevem, jsi to chtěl, ne? Tady budou okna, jenom, tady bych dal jenom okna tady a jinak bychom to obložili tím dřevem, se krajem umím mluvit. Ty časem zvykneš. Takhle, a ještě tamhle teda již tak, šup, šup, šup. Ale kromě, že to bych dal taky okna, ne? Hej, takhle, stoupilky a nějak rozdělit na okna. A krumpač. Ty počka, kolik to je? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, takže 2. Co?
a 3 to nevyjde, sakra. Takže když uděláme takhle 3 a 3, tak to jde krásně. A to samé na druhé straně, takže takhle toho třetího. Kde je ten třetí, takže takhle, šup. Raz, dva. Tady uděláme si krumpáč. Raz, dva, tři. Já bych mohl dát dřevo. Čusovce, zabiju tě. Nebo to ti prasko co, meč? Ne, dřevo, jakoby, teda dřevo, krumpáč mi došel. Jo. Jo, vypadá to celkem dobře, si myslím. OK, takže ještě tady to spojíme, tady to je kolik? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Krafták lomeno UNO 38. Co? No, jakoby. Jasně, no, už jsem to pochopil. Další krafták. A, dveře. Počkej, počkej, já jenom už tak ještě skopnu a dáme bloky pod ně, ne? Jo, to jo. A jaký? Asi ten, normálně ten stone brick bych tam dal. Tak já mám jedny, takže já tam ještě tak plácnu. Jo, počkej, ty máš tak nic. Tak se třeba vem. Tak. OK, beru. Tak jo, já si úplně, jestli máme nějaký písek. Nebo jestli budeme muset příštím dílet udělat cestu do pouště. Těžko říct, asi bychom museli, asi budeme dělat cestu do pouště. Přes nedr. Káš, no. Že to vypadá, že žádný písek totiž nemáme. Jasně, tady nic není. Ale počkej, já se podívám. Budeš to chtít z jakýho, z toho normálního skla nebo z toho tenkýho takovýho? Z toho, z těch tabulek skleněných. Takže to jich nebude dost potřebovat, tady počkej, až já si odpočívám, kolik to bude toho a... Takže to je 1, 2, 3, 4, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. 35 tabulek budeme potřebovat. Jeleno 16 je... nějaký 2. A já potřebuji teda 12, nějakých 12 písků teoreticky. No jaký nějaký na kopu. Takže 9. Koukám, 10, 11, že Zekir už tu nejspíš kopal písek. Je to možný. 14, 15, 16. Tak já mám 16 písků. Já mám 23. OK, a jdu to přepálit. A že se půjdeme rovnou i vyspat, ne? Ty ať to tady máš uložený, když tak. No jo. Kátěž, tak pojď, jdeme. Aha, on ještě nejde. Tak. Máme tu, jo. I. Sáně, jestli to půjde, doufám. Ještě asi ne. Máme tady někde, jo, dobrý. Asi se divíš, co a, to už dělá. Už se jde vyspat, takže. Aha, momentík, já udělám jednu věc. Třeba víš postel? Jo. No, tak to bylo jinak rychlý, ne? Dobře, já jsem už ležel, takže. Jo. No ten barák nevypadá, ale vůbec špatně jako, se zdáky. Vypadá dobře. Takže já udělám už první skla. Počkej, jsem myslel, že mám takhle horší skill na to. Tak třeba ten lazibor nebude zase tak špatný, jak jsi říkal. No, snad ne. Tady? Ty máš nějaký, viď, ty skleněné tabulky. Já mám 16, takže. To by chvilku mělo vystačit. Já si zatím se vrhnu na základy střechy. OK. A, došlo mě sklo, ty dáš tak nějaký máš? Co? Sklo. Sklo, jo, dvě. OK, tak já se až tak počkám na to, až to bude hotový. No jo. No, 6, to můžu udělat další. Tu střechu bych nedělal nějak složitou.
Okej. No nechám na tobě. Nice. Tak. Ty dvě byly Je. přesně to, co jsem potřeboval. A jich měl na další. Krásně, takže ještě budu potřebovat čtyři. Čtyři okenní tabulky. Nebo jak se to jmenuje? Tak Dominiku, za chvilku budeme mít okna. Super. Já už dělám tady základy střechy. Tady mám svůj kraftáček, tak ho využiju. Budeš dělat takhle z bloku, nebo budeš dělat schody? Budu dělat schody, teď je přerábím. Já mám, že tam máš už položený bloky, tak jsem myslel. No, to je jakoby. Budou tam bloky, schody. Tak totiž tak uhnu ten krafták, ať ti tam nepřekáží. Jo, Mám ti ho takhle na tu stěnu. můžeš klidně nadělat nějaký potom schody a hodit mi je, že abych tady tu OK, střechu udělal. vydrž. Mám staka 40, bude to stačit? Jo, to by mohlo. Krátě, tak tu hodit, tak chytej. Chytám. Super. No, tak to bude stačit, Já to už si sám koukám myslím. dole do dělat, takže to je dobře. OK. Jo, tam. Okna máme, tohle máme. Ale by to vždycky nahoře něco mohlo být. Máme, jak je ten prázdný prostor nad tím schodištěm. To ještě i myslí časem. Jo, jinak to video, který teď natáčím, tu ten survival vyjde na mém kanále v pátek, takže parkour vydám někdy jindy, ale parkour musím pospojovat. A jo. Jediný ten parkour asi bude v timelapsu, bych řekl. A možná i ten let's build, uvidíme. OK. Já tady dám zatím přepálit tu ovci, kterou už tam zabiju toho baráku, to maso. Jo. Tak, takže. No a příští díl byste chtěl zajít potom do toho nedru? Jako ukázat to lidem, tak Tak klidně. tam nic není. Aha. Tak Tam jsme nevím. byli, myslím, akorát jednou. Čekaj, já se musím podívat, abych zjistil, jak to tam vypadá. Jak těch Já nedrů bych jsem tam šel v viděl. příštím, já bych tam šel v příštím díle, v tomto díle bych udělal ten baráček a trochu ho i něco do něho dal. OK. Já se musím podívat, jak to v tom nedru vypadá, podle toho ti potom řeknu. No jo. A myslím, že jsme tam byli se Zekirem akorát jednou, to jsme, a našli jsme tam, myslím, nedr pevnost, takže. Taky Jasně. Jo, ji to je. můžeme v příštím díle prozkoumat. Ona už je prozkoumaná, moc jsme tam hnedka byli, takže. Aha, tak to je Ne. dobrý. Jasně, no, tady jsou nějaká fajti s těma pigmenama. Jasně, no, už si pamatuju. No, tady v tom nedru nic není, takže příštím díle klidně můžeme začít dělat tu nedr cestu. Jo. Tak, já čekám, až se mi tady vypálí nějaký kámen. Nemáš nějaký kámen? Ale vypálný hlavě je v truhle asi 400 taky, takže. No výborně, tak to jdu pro ně. Jak jsou šutry? Máš Je, je? tich je, takže. No tady teď taky dává něco vypálovat, takže. Tady už se taky koukám peče. Je to vidět. Tak. Co, jak to vypadá? Pěkný. Když tak dáš nějaký schody, že ti pomohl. Nebo aspoň Tady bloky. schody. OK. Já budu dělat bloky a ty schody, jestli chce. Takhle to můžeme udělat. Dobře, ať to je rychlejc. Já mám teda taky nějaký schod, toho tady. No, dobrý, nebudu mluvit to. Prdnu. Tak. Tak jo. No, za chvilku máme střechu hotovou, co uděláme potom? Interiér, jako vevnitř. OK. To je, když bychom se tam mohli aspoň přestěhovat minimálně ty postele, tak dobré. No, to Tak co, jde určitě. to do špičky a nějaká špička bude. Ale jo, nějaká špička Jo, já si myslím, že to vypadá dobře. je. Na ty okna. Tak, dobré. Jo, vypadá to dobře. Jo, tady zevnitř. Nemáš ještě možná nějaký torch, že jsme naflákali nějak na tu střechu. Nebo Moment. tohleto, no. Jo, Chceš mám bloky? tak.
Mám tady. Co takhle? Dobrý, to bude stačit. Vypadá to dobře. Jo, vypadá, není to blbý. Kolik máš ještě těch glowstoneů? Už žádnej, ale mám v truhle svý. Ano, že jsme ještě tak rovnou osvítili, ale to schodiště letíš. Jo, to není špatný Nemůže bychom nápad, tam já. dali lávu. Lávu, no to můžu. Zamříže. Co ty na to? Tak jo. Já si asi přestěhuju svoje věci, nebo svoje věci. No, jak to přestěhujeme, až budeme mít sklad, ne? No, hlavně pokoj. Mám to taky. Ale tak víš co, já udělám... Čkej, až jsem prostě svůj kyblík s vodou, já jenom, bych udělal další kyblíky potom, až jsem zašel pro tu lávu. Tady to již tak vyprázdním. Někam. Jo, dobrý, už ho mám, takže já... Já ti udělám kyblíky. Udělej jich, nevím, tak 5, 6. Ok, tak jich udělám tolik, no. Je dobrý, že když vlastně klikneš kyblíkem s vodou do vody, takže se ti vyprázdní, to se mi líbí. Tak jich udělám 7. To je jedno, dva mám, takže jich bude 9, OK. Aha, oni se, roztakujou se, nice. A jdu do netru pro lávu. Takže tak... Nestakujou se, pokud je v nich láva Jasně, nebo. no. Ach, proč ještě nějaký, jestli tě můžu ještě poprosit, jestli bys udělal bříže a vykopal nějak pravidelně ty díry, kam dáme tu lávu za tím bříže, jo? OK. Design tam asi žádný dávat, nemusíme, když tam bude ta láva. Ježiš, to jsem udělal trochu víc hříží, no to nevadí. Budou se třeba se povodit. Kolik jich máš? Dva staky a půl. Takže tak to udělali s obou stran, vždycky naproti sobě a nevím, tak dva, tři bloky dlouhý, jo. A já musím jít shader, nebo tady spadnu do lávy, že v tom nedru není vůbec nic vidět. V těch shaderech. Jo, já Takhle. tam tu jednu mříž nedám, aby si tam mohl nalejt tu No však vodu, jo, teda lávu. vždycky nahoru, jo? Nebo... Jo. Taky, takže... O, nový recept jsem si odpěl. Ne, to je advancement, ani recept. Jo, si Tak. dostal achievement, no. Takže máme nějakou lávu, lidi. Máme jich 9. To nevím, jestli bude stačit, no zatím jdu zpátky. Stejně víc kyblíku nemám. Je výhoda, že ta láva tady máme hnedka blízko toho portálu, že nemusím chodit nikam daleko. Tak jo. Tak už jdu zpátky. Okay. A mělo by tam nic hořet, všechno to je kamenný, takže jo, Tady výborně. jsem tady. Tak jo. Tak se již tak pojď připravit, že bys tam rovnou dával ty mříže, jo? Jo, už jsem připraven. Já sám do inventáře tu lávu. Všechno, takže... Tak jo, začínám, jo? Jo. No to vám bylo nikam nezateče. Nemělo by. Já, díky, a teďka ještě čekají ten spodek, jestli uděláme. No. No. To klidně skopni tu torč. Potom proto zajde. Tak. Tak to vám už tak prcní. Aha. Je. Aha. Ty čo, to neuděláš, to udělal to štěla dobré. Aha, ne, ne, ne. Žití. Je. Pohoda. Aha, jsem to zase zavřel, tak počkej, jak to budu muset udělat znova zase. No. Škoda, že nemá vodu, bych to polil Pan rovnou. Bořek stavitel, ty vole. Aha. Já mu Ježíš zaklil. Goro, ty vole, co s tou hlavou udělal? Tak počkej, jak to nechci říct. Jako s tím teďka stejně nic už neuděláme. A Pozor, tím horek to tady tady již tak se připravit s tou mříží. Aha. No, tak můžeš. Připravený? Jo. Nice. A tady to již tak necháme stýct, no. A ta voda se tady nějak bukla. Jo, tady to je oblok ještě posunutý, aha. Když tak budeme se potom... Ježišmar. Ježišmar. Na, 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 na. To je Třeba. jedno, to se opraví. Tak
A ta kláva dotekla, tak to pojď ještě tak mě pomoct skopnout. No já to ještě tak skopnu tady. Počkej, že jak to potřebuju? Já potřebuju vlastně... Ještě tady to nějak skupem. Trošku fail, ale OK. Nemáš prostě nějaký bloky? Mám. Že jsi tady ještě tak prostě zadělal tu vodu a tě normálně. Já to ještě tak zatím skopnu. Jo, tady že ji zadělám, ne? Tam nahoře, jak vytejká o ten blok, veš. No, už jsem ji zadělal. Já to tady opravím Jo. zase dole. Dobrý, kam si počkáš, až to vlastně steče. Aj, trošku fejlí kalouke. Ale tak tomu patří. Ale láva to není, ale voda už bude stekla, takže... Jo, tak já již tak zase budu moc pustit. Ježíš, proč to zase teče tamhle z té strany? Proč to zase teče tady, ty vole? Co to zase je? Proč děláš sem Co ještě to je? prostě jeden blok? Já nevím, tady se to zase nějak buglo. Nějak chcem, třeba dej blok. Někam prostě, nevím. Nice, ještě? Tak, dobré. Ještě prostě ti zaklíš tak do toho, ať to... Tady takhle na úroveň tady těch bloků, no dobré. Jo, díky. Super. A já jdu pustit tady ze zhora. Já tady opravuju torčkama to. Dobrý, tady voda už teče tady z té strany, tak... Za chvilku přitečou další bloky. Super. To je dobrý takový nový tah. Tak jo, tak to ještě tak prokopneme dál. Já tady ještě. Dělám to do No. prdel. Dobré. Tak. Z těch sta. Tak já Kde je tady. ta tržka? Tady. Počkat, ale tamto mám pocit je... Tady je vlog, takže tady. Je No. to ta? Jo. Nebo ne? Jo, takhle. No, tady to se již tak dá, no i když. Ale jo, takhle to bude dobré. Tak. Tak, připraven. Aha, tak o jednu mříž přijdem, no to nevadí. Připravený? Můžeš tam dát tu láhu. Bum. Tak, nice. A mám poslední lávu, takže... No tak ještě, ještě Tak. tak... Tak to ještě zatím vykopej. A já potom skočím do nedru ještě pro lávu. Já bych možná už udělal poslední, třeba tady někde. A pak ještě udá jeden. A víš, to je prostě místo osvětlení, ať ty Jo. torče potom můžeme zrušit. No Uhlí, dobrý. no. Vezmeme ho. Asi ne, to necháme být, stejně to ta láva zalije. No já jsem právě myslel, že tam dám tu lávu. No to je jedno. Tak jo, tak připravený? Jo. Nice. Tak já jdu, kolik ještě budeme potřebovat, že jednu naproti. Tři. Já tři, takže já skočím pro tři lávy. Ale venku je noc, ale to na mě nevadí. Šup, tak porkneme se do nedru v rychlosti. Tak dobré, jsme v nedru. Tamhle ty proudy to mě za stolik nevadí, přece jenom. Takže tři teda, jo? Jo. Jedna, dva, tři. Dobré, jdu zpátky. A Okay. rovnou nám naberu aj vodu, aby jsem ti již tak mohl vrátit. Jo, to je dobrý nápad. V řece Jo, pod... já si dám i tu ten survival na ulož to, viď. No však jo. Jo, tak jo. Ježišmarja, teď přijde něco, co by mě... Není family friendly, ale OK. Dobrý. Co když tak kyblík s vodou už, nebo až za chvíli? Kyblík s vodou nemám. Ne, však já to tam se chceš už, nebo až za chvíli. No, tak mi ho dej klidně. Máš ho? Je za tebou. Beru. Tak jo, takže kde začneme? Jo, tady. Tak jo, tak připravený? Jasný. No, říkám jasný. No právě. A už mi to veš vykopaný. No to je jedno, to nevadí. Tak. Tak je, Ta takže... tady dáme, tady dej lávu a já ji tam zase Zase, prcnu. můžu? Nice. Tak ne. A ještě naproti, poslední. Tady takhle.
Jo. Jo. Raz, dva. Připravený? Nice. Tak jo, můžeme zrušit torče. I ty horní vlastně. Jo. No, krásně to svítí. Jo, akorát mám nápad, no, si vemu glowstone na ten nápad. Mám Tak. nápad, co mu glowstone na ten nápad, co se mi líbilo. To Tak. již to má slovní spojení Jdu. s tou. Nice, Super. jdu uklidit kyblíky. Nejsou potřeba už. Dok se hnedka mrknu, co s ním za nápad. Počkej, ještě ho trošku víc zrealizuju. Tak, tady jsou přepálený šutry, tak já již tak vezmu. Šup, šup. Díky, uklidím, tak vydám se tíž tak těch 31 šutrů, co s ním přepálený, jo. Jo. Ukaž, co s ním za nápad. A Už je hotové. dobré. To je pár špatně, tak jo. No a lidi? Co myslíš, Dominiku, na to schodiště? Jako, když se potom Jako projdeš, mně jo. se mega líbí, musím říct. Jako. A? Mně to trvalo asi 2 hodiny, jsem to No a v dokopal. příštím díle tak asi budeme dělat Už ho chceš ukončit? ten pokoj a knihovnu a design místnosti. No a ještě můžeme chvíli natáčet. Tak a my jsme říkali, že příštím tě půjdeme do toho nedru. Jo, tak jo, tak v příštím díle půjdeme do nedru a potom bychom udělali ten pokoj. OK. Tak Tak. abych to měl natáhný na 30 minut, tak ještě něco 4 minuty budem dělat. Tak já ne, tak tohle máme hotový. Tak se asi přeneseme dolů postele, ne? Aspoň zatím do té první místnosti pod Jo, schodištěm. do té hlavní, no. Druhý pec bych tady ještě nechal krát tím No, postele. no, ne, truhly ne, to budou nervy s tím, takže to ne. To až bude sklad. No. Tak. Kam je Si dám? přes. Dám je zatím třeba takhle sem. Tak dobré, postel mám. A když tak se mnou asi ale vyspíme, ne? Teďka jsme si to zničili, tak ať nejsme na spawnu. Přece jenom říkám, ten spawn je trošku dál. Jo, tak tady dáme zatím ty postavy, ono je to jedno, stejně potom budeme mít vlastně ten v pokojíku tu ty postele. No, kde vlastně jsou plánovaný pokoje? Ne? Tady. Jo. Ano, no, dobrý. Teďka nemáme tady, myslím, A co? zaplný sklad, ne? Jo, máme Jo, zaplný tady. sklad, tady. Enchant a výpalovna, jasně. No Na nic, to už no. mám nápad i na ten pokoj a na farmy, no, na farmy ty taky, no, to Jo. už je. Hlavní místnost nezvětšovat, OK. No to je prostě ta kostka, co tam je. Kala, takže co jsme dneska udělali? Postavili jsme tady ten baráček. Upravili schodiště. Jo. Osvítili to. Takže teďka už tady nemusí nemusel být torče. Co jsem bych A udělal, že bych to udělal prostě celou tady tu bázi bez torčí. Že tady nebyla ani jedna torče, co ty na to. Prostě glowstony, svítící dýně, třeba i jo, to ale až láva. bude hotový, no. Jo, a víš co, že bychom si dělali časem challenge, že prostě až budeme tady tu sérii končit, že prostě tady v tom podzemí nebo ani jedna torče, co ty na to. Beru. Bereme to jako challenge? OK. Takže To já si dáme jako skočím challenge. ještě pro jednu věc, to tak akorát vyjde, 29 minut. Já skočím ještě pro jednu věc. A plácnu ji tam. Káty musím najít. Jo, Je, už se to tamto ukončilo. jo. Jo, protože já jsem omylem jakoby z toho Minecraftu šel pryč. Počkej, jaká to se ti dá Ale úplně. mám 29 minut, takže je to dobrý. A jde to video přehrát? Jo, jde. To je MP4, to je v pohodě formát. Jo, tak a počkej, jsi furt Minecraftu, ne? Tak jak jsi šel pryč? Jakoby já jsem šel na domovskou stránku. Jako na tapetu nebo na plochu prostě. Tak a to se tě nemělo přerušit teoreticky. No ale bohužel se přerušil, protože já jsem nenatáčel celou obrazovku, ale jenom. A to musíš tu hru permanentně natáčet, to je smíření vypadnu. Jo. To a moc gigabajtů to nemá, jako parkour ten má 40 gigabajtů a to, teda 20 gigabajtů a tohle má 4.
Tak ono, jak je to v kuse, tak ono to potom časem tu velikost zmenší, takže já nemůžu najít tu věc, takže já ji musím vycraftit. Tak ten parkour jenom pospoju se. OK. Tak asi půjdem na ten let's build, bych to tak viděl Jo, počkej, potom. já jenom ještě chci jenom něco Jo, ty udělat. vlastně ještě natáčíš. Já ještě natáčím. Ale teď dělá, že ke konci nebude už mít Dominiku v pohled, ale to si myslím, že nevadí. Ne, to ne. Protože teďka chodím jenom za Gorovo zadkem, takže. Tady vidíte můj skin. Jo, ne, ptejte se, co to mám na hlavě, já prostě chtěl být nějak stylový a vypadá to ale divně, ale OK. A jsem docela hubený, jako. Tak. Kde to ukončím? Já nevím, abych to možná ukončil. Ne, počkej, je to tady? Tady. Je to tady Tady, jak je nahoře? ten bara. Však jo. Já zkouším si, aby tam byla vidět i ta láva. Jo, takhle. Takhle Tak víte, že to... jsme to... Takhle. Takhle? Jo. Je, teď se sejmu mikrofon. Jak to tady, ty jsi to teda už teďka nezapnu natáčení, nebo? No a ještě budu natáčet ten let's build. To jo, a teďka, jestli, jak se dělal přerušil, tak ty už to potom nezapne. Tak to už řešit nebudu, stejně už to jenom se vlastně loučíme. Ale... OK. Tak Já to... tam když tak nějak přidám svoji zvukovou stopu, že jsem to tady omylem ukončil, nebo to dám do popisku. Dobře. Tak jo, děti, tak my to teda panešek ukončíme. Děkuji vám za skvělý, doufám, že se vám video líbilo. Pokud vám zapomeňte ohodnotit, rádi si vaše hodnocení přečteme. No a zase někdy u dalšího dílu zatím. Ahoj. Ahoj. Tak.